Ahoj všichni. Teď jsem natáčel video v angličtině z tohoto časopisu 14 a rozhodl jsem rovnou natočit, jak budu trpět, ale snad dokážu vyřešit tuhle jubilejní 8 směrku. Tady na Praze 14 máme jubilej, 30leté výročí a zkusím tohle. To zní jako dobrý nápad na ASMR video. A asi půjdu rovnou na to. To bude zajímavé, co uvidím úplně jako první. A hned řeknu, že několik věcí z toho, co jsem tady viděl, ani vůbec nevím, co jako znamenají v češtině. To je vtipný. Úplně první věc, co jsem uviděl, je slovo, je tady. Je slovo tyran. Což je docela vtipný. Já jsem naplava z Ruska a to je první, co jsem uviděl. To radši nekomentujme. A jdeme dál a budu, ať nejsou tu obrovské pauzy v tom videu, tak budu dělat i trošku zvuky, nějaký random věci, jako třeba tohle. A možná i uslyšíte nějaký. To se mi zdalo, že to bude jednodušší upřímně. Je to toho nějak moc. Ale asi tím, jak budeme vyhazovat nějaké věci, tak možná... Já už vidím další. To už původ. Ježišmarje. To ani nevím, jestli tahle věc mě snaží něco říct. Zase radši nekomentujme. A jdeme dál. Opravdu jsem si myslel, že to bude mnohem jednodušší. Ale to si mi zdalo, že to bude propíska. Ale evidentně není. No tak, výchr, vidím, no není to výchr, je to vůbec české slovo, kdo ví. Aha, ale aspoň jsme našli něco dalšího, varžak. Znám jenom svaržak, ale tak aspoň se trošku naučím dalším českým slovům. Říz. Asi ne. Jsem čekal na ten řízek a ten tu je, ale není tady. Mám žaket. Ta moje tuška nezabírá úplně nejlépe na ten papír. Ale asi je to v pohodě.
zajímavé slovo, co to tady mají. Tak nic. Asi je na to nějaký správný přístup na tie věci, ale nemám s tím vůbec zkušenosti. Vidím paletu. Super. Aspoň máme něco dalšího. A snad to půjde. Ale nedivte se, když to video bude 1,5 hodiny. Směnka. Paráda. Zatím mě jdou jenom ta slova, co jsou jako normálně orientované. Žancel. Skoro kancel. Na ten nechci ani myslet. Do pondělí ještě mám 1,5 dne. Čára. Je tu čárka, ale tu zatím nevidím. Ještě cítím trošku tlak s tím, jak to natočím na video, tak nechci vypadat blbej, na což už je asi pozdě. Šerif, školka, škrty, špona. Mám škrty. Mně se zdalo, že těch š tu nebude ani tolik. Šerif, školka, špona. Jo, počkejte. Ono to může jít i takhle? Když vidím správně tu šponu, tak to je úplný chaos. Ježišmarja. A oni jako mohou... OK, tak možná to nevyřešíme úplně všechno. Jo, osní směrka, no tak jasný. Tak snad... Já jsem si myslel, že jako jedna věc může být použita jenom jednou, každé písmeno. Ale když to chápu správně, tak ne. Vidím tu školku. A vidím šponu. Tak asi to nemám škrtat, ale jo. Tak to asi nebudu, nevyřeším úplně celý, protože to mě asi zabere opravdu 1,5 hodiny. Ale nějaké věci snad ještě najdeme. Rád bych našel toho pana šerifa už. Jo, už mám. Tady je pan šerif.
Kam půjdeme dál? Kde byla ta čára? No tak nic. Jdeme někam jinam. Efekt Etiop Expert. No, těch eček tam bude asi hodně, tak možná někam jinam. Jo, mám úplně náhodou kamaše. Kde to byli, prosím? Jo. Kokaň. Je skoro kokain, ale není úplně. Tak zkusíme najít ještě třeba nějakých 10 slov. Jednak z toho zblázním asi. Už trošku lituji, že tohle mě vůbec napadlo. Asi se ukážu jako pomalý člověk. Ale opravdu mě lame mozek, že to může být úplně jakýmkoliv směrem. A ještě, že takhle, že jedna písmena může být použité i víckrát. Půjdu podle těch skoro. Mně se zdá, že by mohla být tady někde vedle. Ale nevypadá to tak. Řízek tu není, což je škoda. Řízek nikdy neublíží, že jo? Tak a už teď jsem se úplně zasekl. Nevidím vůbec nic. No ježišmarja. Dobrý, tak musím se soustředit asi na něco konkrétního, protože takhle náhodou mě tu nejde vůbec. Tak pojďme třeba od úplného začátku. Nebo těch aček tam bude strašně hodně, tak třeba od B. Bahňák, Betly, Břízy, Bučíny, Bytna. Bahňák, Betly, Břízy, Bučíny, Bytna. Tady nevidím z toho nic. Asi protože jsem blbý, ale snažím se. Jo, mám jednu. No co to je, prosím vás? Jako tenhle směr, to už s tím přehání, prosím vás. Betly máme. Ani netuším, co to je. Paráda. Břízy. Máme.
bučiny bytna. Poďme na to. Máme bytnu. Bučiny bahňak. Buk. Tady nevidím nic. Jsou tu ještě nějaký bečka vůbec? Aha. Máme bahňaka. Já přemýšlím, jestli neudělal jsem tady někde chybu, protože až na tohle kačko zatím všechny písmena byly použity jenom jednou. Bučiny. Tě mám 2. A už nemám? No tak super. B máme za sebou. A pojďme najít ještě nějakých pár slov. A tím to asi ukončím. Protože mám pocit, že tohle je nad moje úroveň češtiny a celkově nad moje úroveň prostě. Pojďme na nějaký písmena, co... Tak třeba na písmeno L. Lokty, lunty, lviče, lžice. Lokty, lunty, lviče, lžice. Lompty. Lompty. Lunty, lokty, lviče, lžice. Zatím z toho nevidím nic. Je to strašně hodně těch L. Luj, luzní. Nevidím zase nic. Ježišmarja. Takhle hezký mě vyšla ta bečko, že už jsem si říkal, že možná to bude mít, ale... Aha, lviče máme. No, počkejte. Já jsem ale blbý. Jako lviče je dobrý. Tu škrtneme. Ale... A ne, byla tady směnka. Ok, kecám. Nejsem až tak blbý. Jen se mi zdalo, že tu směnku jsem našel a že tady v tom seznamu nebyla. Ale byla. Lžice, lokty, lunty. Pojďme na to. Nevidím z toho absolutně nic. Asi... Tak to se velice omlouvám. A rovnou to vypnu. Velice se omlouvám, dámy a pánové, za vyrušení. Doufám, že tohle nikoho nevzbudilo. Podívám se pak na montáži, jestli to nebylo až moc na hlas. A možná to stříhnu.
ale minimálně vyrušilo to mě, protože už si ani nepamatuju, kam jsem vůbec koukal. Tak pojďme na nějaké jiné slovo. Jiný slova spíše. Pojďme na písmeno M. Morek, moto, mšice, mudrc, Miruna. Mně se zdá, že to mši nepůjde najít. Mšice. Že jak jsou tam ty hačky a čárky, tak, no spíš hačky, tak to vidím trošku líp. Jo, už vidím mšice právě. No a máme asi důkaz, že jsou ta písmena použity víckrát. Když zase nejsem úplně blbý, což je možnost. Moto, morek, Miruna, mudrc. Nevidím. Je tu, jo, mám moto. Paráda. A už si nepamatuju, kolik bylo těch slov, ale řekněme ještě dalších 3. A s tím končím. A jdu plakat z toho, jak jsem blbý. Třeba lžice si najdu. Jakože najdu to tady a pak si najdu lžice pro sebe a jdu papat. Že to mně jde líp než tohle. Ale bez té lžice nejdu nikam. To prostě musím. Mám pocit, že za 20 minut budu hodně litovat, že jsem tohle řekl. Ale ne, ježišmarja, díky bohu. Máme to. Máme lžice. Můžeme se napapat. To bylo první. Jo, ten řízek bych rád našel. Těch rže mně se ani nezdalo, že tu bylo tolik. Jenom ržíz. To je starší bratr ržízka. No. Ale ten řízek tu opravdu ale nevidím. To bude vtipný, když oni v tom udělali nějaké chyby a lidi se takhle trapí. Ale předpokládám, že to tím nebude. Spíš jsem asi blbý. No pojď už. Není. Nevidím tady žádný řízek, prosím vás. Co to je? Je to vůbec český? No tak nevím. Možná ten řízek prostě vzdám. A dám si něco jiného. Bylo to nějaký další? No třeba porce. Pojďme si najít porce něčeho.
A už mám, paráda. Tohle nám vyšlo. Takže aspoň dáme si něco. Jen to asi nebude řízek. A co si dáme dalšího? Je tu ještě nějaké jídlo? Pardon. Suflé. To zní dobře. Pojďme si najít suflé k dezertu. Zatím nic. A to je zajímavé, že já mám jako stejně asi jako všichni trošku závislost na telefonu a na těch strašných reelsech na Instagramu. Ještě, že nemám TikTok, ale když natáčím ASMR videa, tak se soustředím úplně hezky. To je skvělý. Táti. Táti, kde mám sufle, prosím tě? Sufle nemáš, protože jsi blbej. Asi tak. No, zatím to sufle nevidím. Teď to poslední slovo mě zabere 3 hodiny. Mám čárku. Byla tu čárka? Je tu čárka. Úplně náhodou. Takže máme 3, ale dám tomu ještě chvíľku. Už je to otázka principu. Najít si nějaký další jídlo. Nevím, jestli to sufle mě půjde, ale aspoň něco. Kurbus. To zní jako slovo. Nebo vlastně i surbuk taky. Nenajdeme si třeba obilí. To je taky teoretické jídlo, že? Ale vypadá to, že nenajdeme. Tak dobrý. Ještě jedno jakýkoliv slovo a já asi s tím končím. To jsem si říkal, že to bude rychlý video a zase na půl hodiny. Ale dobrý. Super. Netuším, co to je, ale máme rož. Já si budu říkat, že je to taky jídlo. Pak si to vygoogluj. No, vůbec jsem si nečekal, že to je takhle složitý. Ale možná je to jenom tím, že otázka je jako, že problém není v tomhle, ale ve mně. Nikdo neví, to je subjektivní, ale každopádně doufám, že tohle vás aspoň trošku pobavilo, nebo spíše naopak, když jste z toho třeba usnuli, tak to je taky perfektní. A moc vám děkuji za pozornost a když se vám to líbilo, tak dejte tam like, nebo se třeba zmačkněte subscribe, to by bylo taky skvělé. Každopádně moc vám děkuji za pozornost.